Vítejte u Shadow of Tomb Raider. Jdem pokračovat v naší cestě do skrytého města. Naposledy jsem překonal orlí zkoušku a teďka jsme v průchodu k další buď zkoušce, nebo už tomu městu uvidíme. Já nevím, protože jsem to jednou prošel, ale je to celkem dlouhé a já jsem si to nepamatoval, takže si to teď pěkně procházím znovu. Dělám, jestli něco pod vodou, ale tady asi ne. Pítky mám všechny, takže ty nezbírám. To budu muset zase prodat, jenom kdyby tady byla ruda na těžení pod vodou. Tady zatím žádná není. Takže nic. A vypadá to fakt mega krásně. Ta hra. Nějaký zásobování. Ale co kurva děláš, Laro? Já jsem jeans, ne? A? Špatně? Tak budu muset zvolit jinou cestu, budu muset dát něco jiného. Tudy to očividně nepůjde. Ne, to taky ne. To už vidím teďka. To je blbej nápad. Ale jednoduše možná vyskočit nahoru taky ne. Dobře, tak musím přijít ještě na něco jiného. Mít ještě nějaký lepší nápad. Co tady s tím provést? Nebo to prostě přeručkovat? To je blbost. Tamhle co si je. No ale k tomu se zatím nedostanu. A tohle to vypadalo nadějně. Sice chvilku levitovala. S házejícíma nohama. Ale vypadalo to nadějně. No, tak to bude sranda toto. Já myslím, že u tohohle jsem se zasekl i minule. Ale hold, jak se to nedá, no. Ne. Že vylez nahoru. Vylez tudy. A teďka... To teda fakt nevím. Abych pravdu řekl. Nebudu se muset dívat na cestu, ne. Co tady máme? Já fakt nevím, ty brďo. Tam nic nejde udělat, když vylezu na vrch. Tady vypadá to, jak kdybych měl tady, tudy, ale... Nevím,
Nevím jak. Až něco zkusím, ono je to teďka rychlý ty loadingy. Je to v pohodě, tak já zkusím jednu věc. Dobře, takže to taky nefunguje. No to o nic nejde, že jo, prostě ta smrt tady nijak nevadí zvlášť. To fakt kurva zajímá. Co se stalo? Je. Nevím, a řekl bych. Je třeba skočit. To je taky blbost. Ty vole, já se budu muset ještě podívat. Lidi, já teďka fakt nevím, protože podle toho, co mám zažitý z té hry, tak mě tady nic nesedí. Žádný prostě ovládání mě tady nesedí. Dělalo by mě to v tom případě, kdybych mohl nějakým způsobem vylézt. Jo, já jsem vůl. Ne, ty vole, to ne, to ne. Vidíte to už taky? Jestli jste si toho všimli dřív, tak máte dobrý postřeh. Já nosím brýle, že? Takže já si ten zrak budu mít horší. A jde tady o tuto jednoduchou věc. Já jsem si toho prostě nevšiml. Až teďka teda. Ještě tím všímat i takových primitivnějších věcí. Mě zajímalo, kam se tady můžu dostat. I když, jo, to je na hovno vlastně. Já myslel, že se zachytne, že skočí jakoby tam na tu hrazdu. Ale nevadí no, pojďme tady. Mám to bez námahy. Je to fakt nádherný, ta hra graficky je skvělá. Její hratelnost je perfektní. Jonah? The view up here is amazing. The hidden city must be near. Yeah. I'm entering a cavern. Jonah? Tady tyhle ty zkoušky. I don't have enough space for that. Větrový. Tak nic nechci. Všechno mám nastavený tak, jak jsem. Chtěl původně. Takže můžeme jít dál. To bylo brzy. Já jsem si to neuvědomil. Já jsem neviděl tu hloubku. Jakoby toho 3Dčka, jak jsem skočil a... Skočil jsem moc brzy. Už nemusím dávat, jestli jste si všimli i to Ečko, abyste nespadli, abyste se zachytli tou druhou rukou, ale na to je skvělé, že se zachytne sama. To je tam jedna dovednost, že se chytne sama Lara. Všechny prachy dají do toho.
That was close. Kdybych někdy měl jít tohle, tak nikdy. Zase radši vrátím a zapomenu na nějaký tajemství, že jsem mohl najít. Ale Lara tím hold žije, no. Takže ta na to jen tak nezapomene a ta si s tím poradí. Typu mi dokonale. Se musí nechat. No tak, tady nic jiného není, jenom ta bylinka, tu nepotřebuju a tady rudá. A tu zase naopak, tu sebrát. Protože za tu obchodníček platí celkem dobře. To je tady rudá, těžká. To by mohl být malachit. To je takový nazelenalý. Jo, to je malachit. Tak to je lepší. To ještě, že jsme se sem podívali. To bych si nadával, kdybych se tam nepodíval. Ten malachit je vzácnější. Než to zlato. Takže už mám taky plno, takže teďka pak jenom ty ptáky na farmení expu. Skryté město. Jonah, I may have found it. Ve skrytém městě a mám talent na víc další. Ty vole. Lamu zabít. Toto sakra je. Kdo tady na mě zekřa vyběhne lama. Mě zajímalo, kde tam byla jako schovaná. Takový obří zvíře. Tady prostě jenom z takového keříku vyběhne. Hidden City. Tady máme nějaký věcičky. No a hodně zlata. Zlato můžu. Prokletá kladka, to ještě furt nemám. Ne, ještě vydrží klučina. I don't have enough space for that. Je zase nějaký zásoby, ale já už mám všeho plno. Já potřebuji obchod, abych to mohl prodat. Jinak nic nepoberu, myslím, že začíná plnit úplně všechno. A aspoň za to jsou expy, dej za to, takže to není úplně zbytečné. Hello? Neboj se, kluku. Get back. You don't belong here. Listen. I know it hurts, but Malfurtun! Na takový oblek bych si celkem vzal od něho. To nevypadá špatně. Je prostě tajemnej týpek s maskou zelenou. To bych bral. Nemůžu si to od nich vzít? Já bych to celkem rád tady tu masku, nebo celý ten outfit aspoň. Ale aspoň masku.
Who are you? What's your purpose here? I'm a researcher. Lara Croft. They'll be back. We must find safety. Bring her. Jo, aby jsme neznali polohu města jejich, nám hodí pítel na hlavu. Jako kdyby byla Lara Škareda, tak bych řekl, že můžou být dva důvody. Což to já nechtěl dívat, ale v jejím případě si myslím, že to nehrozí. If you're not with the cult, how did you find this place? I followed a map from a temple. I was expecting ruins, not you or any of this. The cult, why did they attack your son? I recognize their insignia. I know them as Trinity. I'm trying to stop them. Stop them from doing what? They're looking for an artifact. Some sort of box connected to a moon goddess. Why do you want it? To steal it? Sell it? No. I just can't let Trinity, the cult, get to it first. They're too dangerous. Why? What have they done to you? They killed my father. Can I show you something? Do you know what this is? This is Paititi. You're already here. Paititi, the hidden city. But what's this eye? That is a place of death and sacrifice. And you think your artifact is there? Yes. None who has gone has ever returned. I'd be willing to try. Tak Lara bude první, kdo se vrátí. To je něco jako Chuck Norris. Is it simply to stop the cult? Yes. Bring him in. Jonah. Are you okay? Do you know this man? He's my best friend. Abby. She's fine. Who else is looking for you? There's no one else. I believe we're seeking the same thing. We will bring you to the serpent with the silver eye, but we'll keep your friend here. You won't get very far if you're lying, and he will not be comfortable. You don't need to do that. It's fine. I'll stay. Itzli. Get this woman some clothes. Would you keep him company? A už mám šat, já nepotřebuji přehazovat outfit. Pretty nice place. Quiet. Verzovat asi moc neumí. Ale je to pěkný. Lara si myslela, že ještě bude muset hledat a to skryté město už našla. Je takový, když to nejde podle plánu, tak teďka se zase to podařilo a zase to trošku předčilo očekávání. Sejděte se z Unuratu ve čtvrti obchodníků. Tady máme Echoes of the Past. Nové dobrodružství čeká, se nějak sukuje jazyk. Natáčím několikátou epizodu a je to znát trošku. Že
Jo, děkujeme za nákup DLC kovárna. Kubak Jaků, na vás čeká nová mise. Tajemství kovárny čekají, se dostanete přes menu vedlejší mise. To bychom si pak určitě mohli zkusit třeba v další nebo přes další epizodě. To mě určitě zajímá tohle. No, potom ale prvně asi tady něco poplníme v městě. Don't know your name. I apologize. Ještě musíme jít tady zvolit. I have to be careful. I am the rightful queen, Unudatu. Itzli, you still owe me a scouting report. Yes, mother. There was one thing this morning. Yes? I saw Hakan debating with his neighbor. He seemed angry. As I came near, they suddenly stopped talking. Then they started laughing as if one had told a joke. He's planning something. Good work. Thank you, mother. Radně štve, že musíte držet Včko, přitom tady ty sekvenci by mohla jít sama Dalara. Následovat tady tu kyní. As you can see, secrets don't stay secret for very long. Impossible. I can't carry anymore from the plan. You'd find out quickly. I see that. She's here to help me find something I lost. You don't have to worry about that. Was father a scout when he was my age? He was a hunter. Was he ferocious? He could be. But he was also very kind. To je nám, ale ustupoval ode mě dál. Ajajaj, doufám, že jsem vám tady nezabil kamaráda. Jedna láma tam padla za vlast. I will be in the market across the river when you're ready to find the box of fish. Co kichta ki? Tasata kuale bashalo? Malob, vale matu joklal. Jo, tady už se můžu volně pohybovat, konečně. Are you okay? Ma, piskole kimeno tu chachin bakil, bultsole mishmak oksaholtiken. Tu chach! A dead man took your dice. Are you sure you didn't lose them? Hum. Hachka sanich heshulakobo. I'm sorry. You're right. I'll tell you what. I'll pay very close attention, and if I see Pisco the dead, I'll ask for your dice back. Hachach? Kauke sa holtiken? Ne, ale co s tebou mám dělat? It would be the first time the dead seemed to speak to me. Tak. Najděte mrtvého Píska. To je teda pěkně blbý jméno. Doufám, že mu nedali rodiče. Kalambil, uíše tajilu nuratu. Mahašnáci kabáži gnal, leu akbatelilo balam. Mantac hačtan ujiliko joksal. Wajambášku šolal. Cokole minanu čajkob ocilil. Tady máme takový hint, polity, od místního domorodce. No a dál budeme prozkoumávat v další epizodě. Tady to utneme, dostali jsme se teda konečně do toho skrytého města, kde jsme prvně museli složit nějaké zkoušky, než nás to pustilo sem. No i když, bylo, není to úplně dobrovolný, oni nás sem spíš zavedli, dotáhli. No a to je vedlejší, prostě jsme tady a to je hlavní. Já vám děkuju za sledování, za každou vaši podporu v jakýkoliv formě. Mrkněte ještě do popisku pod videem, tam je nějaký info o mně. A mějte se pěkně, čau!